Tento krátký vstupní test byl zaměřen na ty nejzákladnější uživatelské dovednosti. Důraz byl v testu kladen také na efektivní metody práce. V současné době se na kurzech nesetkávám s uživateli, kteří by neměli nějakou zkušenost s Excelem. Setkávám se však s tím, že tito lidé pracují neefektivně a zdlouhavě, protože nevyužívají všechno, co jim program nabízí. Potřebují pak na práci mnohem více času a více úsilí. Zároveň leckdy volí komplikované postupy, které nejenom že unaví, ale nesou sebou větší riziko vzniku chyby. Asi nejlépe to vystihuje úvodní obrázek, kde jeden člen posádky nabízí efektivitu v podobě větru opírajícího se do plachty, ostatní ji však slepě odmítají. V následujících ukázkách máte možnost porovnat svoje metody práce s těmi mými. Při vypracování jsem volil jen postupy, které se vyučují v základním kurzu pro práci s Excelem. Netvrdím tedy, že by nebylo možné dané úkoly řešit jinak. Naopak, šlo by to leckdy jinak a ještě mnohem efektivněji. O tom jsou pak třeba další kurzy pro pokročilejší.